Čau, já jsem dnešní video, já jsem LuxBoosterite. Moje třetí video na kanále LuxBoosterite, samozřejmě, jak jsem říkal, nebo nevím, jejda auto bolelo. Já jsem si vzpomněl na takovým skvělým síru, multikrát. V to, kde je taková propadlina, to je fakt skvělý. A měl bych tady někde mít dům. Kolem tohle. A musím vám říct špatnou odpověď, kde tady není. Ale aspoň tyhle stromy jsou tady, ale my máme dřevo. Můžeme to oběhnout. Teda, uděláme si dům. Skvělý takový miniaturní domeček, když tady najdeme tohle. Třeba uděláme malinačký dům. Asi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak. Co to rychle ztrácíme? To dřevo. To jsem čekal. No, byl nám jeden log a ten na tohle. No, jdeme těžit. Lidi, mám takovýhle provizorní baráček s crafting tablem a zatím s ničím, protože šli po mně zombíci, jo. A no, nemám střechu. Měl jsem pozorovat 2 zdi, ale přes ten mrak ne. To je jedno. No a teď jsem si všiml, že mám jenom jeden hunger bar, což je blbý. No, tak asi umřu na hlad, ale to je jedno, protože jsem si nastavil pozici domu. Když třeba půjde ven, jo. Třeba půjdu, jo, ale tady jsou zombíci, budou mě nahánět. Pomoc, zombíci, pomoc, tak rychle udělám takhle. A jsem doma. Jízde, co? Takže co je dobrý? A nejspíš umřu na hlad. Nejlepší je to, že mám nastavenou pozici domu, ale nevím, jestli funguje i po umření. No. Ach jo, no nic. Tak umřu na hlad. Udělal bych si luk a šípy, ať máme šípy. A luk, ať můžeme sejmout na dálku ty zombíky, protože já nechci fakt. Ale jako nějaký maso se tam hodilo, hele. Už jdou. On mě zabíjí. Já vás můžu. Máš to programy. Haha, to se nečekalo, co? No už umírám na hlad. No, tak asi se budeme muset s tím světem rozloučit, ale už jsem... No, tak budeme se muset s tím světem rozloučit. Už bych se teďka nehradí zabil. No, ale ne v realitě. Ale už jsem začínal a zombíci zmizí. Stále jsem tohle maso zkažený. A mám maso. Já nechci umřít venku, protože to by se mi ty spavnuli. No tak, no. Teď to zjistíme, osud pravdy. A umřel jsem. Oživit. Ty váš bod smrti, to je dobrý. To jsem si nevšiml. Tady je dům. To si budu muset udělat rychle. Tohle bod. A rychle běžím, protože tohle jsem fakt nečekal. Že se spavnu takhle v tom lese. Takže váš bod smrti. Běžíme. Já jsem si nedal nějaký jídlo na začátek, no. Máme tady zkažený maso, to je tak jediný naše jídlo, který můžeme jíst.
A naše věci jsou zpátky. Tak to asi budu muset sníst. Au, mi zase... Teď mi neříkej, že... Dobrý. Fakt nevyplatí se jíst. Ale to je jedno. Tak. Teďka jdeme těžit dřevo. Zase? Jo, máme strom. To je dobrý. Nemáme liští, OK. To je fakt výborný. A získal jsem sazenice stromu, tak si je dám takhle sem. Protože... Tak, po malinké reklamě jsem zpět. Ano. Jak říkám, jsem zpět. Ale to neznamená, že nepotřebujeme těžit listí. Možná se ptáte, proč zrovna listí? To je jednoduchá odpověď. Potřebuji listí. Aby jsme mohli dokončit ten strom, víte. Vy chcete mít strom, ne? Ještě k tomu. Chcete mít takhle u domu strom hned? Ne, to je snad jasný. To by nechtěl mít u domu hezký strom. To je jen tak na okraj postaveno. Zeptejte se proč. Jestli by to bylo nekonečná zásoba dřeva, se říct nedá, ale... No. Nic. Tak. Máme Bobbyho. Tak, vezmeme Bobby. Takové, ne reálné Bobby. Tak, a máme pořádnou zásobu listí. Tak, a jdeme rychle zase domů. Aha, tady ještě další zkažený maso na jídlo. Tak jdeme tam dát. A jsme zase bez listí. To listí vůbec nevydrží. Musíme se dát víc listí. Počkejte. Takže lidi, pro dnešek to asi stačilo. Dejte like, odběr a v příštím díle určitě dokončíme ten strom. Ještě nám chyběly položit 2 listy, 2. Kdybych měl postel, tak ještě to v tomhle díle doděláme. No nic, to je jedno, uvidíme se u dalšího videa. Čau.